Krásné ráno, my vás zdravíme teda u nového videa. Šimonek je trošku protivný, nechce do školky. Co? Co? Já vám něco ukážu. Ty něco ukážeš, dobře. No a my teda jsme se právě nachystali. Budeme se ještě obléct a kam půjdeme? Do školky. Natálka, jak jsem vám ukazovala, že malovali, tak má obraz, ještě ho musí domalovat. No. Já mám hotový. Ty už máš hotový, ty jsi to zvládl. Jo. Jo. Je to takový jednorožec. Jednorožec, no, s vílou, že? Uh-huh. Proč má víla černý obličej? No, já jsem to chtěla smazat. Ty jsi to chtěla smazat, no. No, takže my se jdeme obléct a jdeme do školky. A já mám jeho koníka, tady je obleva, tady je koník. A vy to nesete paní učitelce ukázat? Jo. Jo. Necháte tam ve školce? Jo. Jo. To je radost. Já si to nechám. Ty si to necháš? Jo. Mami. Ano. Mama, není papír, no. Tak děti už ve školce. Já jsem se tla k práci, stavala jsem se ještě v obchodě. Jenom taková malá snídaně, protože jedeme s kamarádkou zase do Brna, takže se nebudu dávat žádnou extra velkou snídaní, tak jsem si koupila jenom tady ten můj oblíbený mango ananas. No a teda mám tady nějaké věci, co potřebuji udělat ještě do práce, tady nějakou fakturu a tak, takže půjdu chvilku pracovat a 9:10 bych ji měla vyzvednout. Samozřejmě jsem si zapálila svíčku. Úplně jsem si ji zamilovala, je to z Renovality, já už jsem to ukazovala i na Instagramu, že není pouze jako přírodní kosmetika na pleť, ale mají i skvělé věci jako dárečky, že jo, protože koho, kterou ženskou nepotěší svíčka. Takže začíná mi docela solidně pálit. Já už teda sedím v autě, je docela teda musím říct zima. Stihla jsem všechno, co jsem potřebovala, na poštu skočím až odpoledne, protože u nás je otevřená až odpoledne. No a teď vyzvednu teda kamarádku a opět jedeme vlakem, takže do Kyjova máme už koupené i lístky, takže si hrozně těším, zase jak si nacpem pupky a prostě suši je láska. Je docela ujetý, že před rokem v tuhle dobu jsem to ještě nejedla a teď bych to mohla jíst fakt denně. Díky bohu, že to teda není nějak blíž u nás, že je to až v Brně, protože myslím, že jsme tam byli každý týden. Ale zase jsem se dívala, že vlastně krevety, které my úplně milujeme a jíme tam většinou na kila, tak nejsou skoro vůbec kalorické a jsou to čisté bílkoviny. Takže vlastně paráda. Do toho nějaká ta rýže, samozřejmě i občas padne něco smaženého, ale chápem, prostě je to pecka. Takže já nebudu vykecávat a valím. Sedíme teda už ve vlaku, samozřejmě na klasiku totálně, ale totálně přežrané.
A teďka dojedeme o 2:30 do Kyjova, já pro děti a uvidíme si na to, jak bude mít mažoretky, protože teďka 14 dnů mažoretky nebyly. Klidně mi do toho můžeš smrkat, jestli chceš. Takže jsem zrovna, jestli vůbec pojedeme do Kyjova. Co to děláš? Do to hodil. A jak byla ve školce? Ty máš vyrážku, říká paní učitelka. Ukáž se. Ukáž se. Ty jsi se bouchl? Bav. Kde jsi se bouchl? Tady. Ukáž. A bolelo to? Jo, máš tady grčku, tady máš grčku. Ty máš velikou grčku, doma dáme vzesko. Lek. Lek. Ty to máš dobrýho. Ty mi nedáš. Co je? Mamka ti dá zmrzlinu. Dívej se, Natálka. Děkuju. Dáš mi taky? Ty jsi potvora. A budeme zase skládat. Není to tam? Není pucla? Co budeme skládat? Co to je? Nevím. Co to jsou? Letadla, ne? Letadla. Letadla. A jaká je to barva? Nevím. Červená. Tak skládáme? Jo. Tam toho je. Zvládneš to? Jo. Ne, mama pomůže? Co tam je? Malý domek. Malý domek? Ne, veliký. Veliký je, jo. Já tady mám dva. Má věž? Jo. Mají věž. No, mají věž, no. 16:45, my krásně stíháme, po dlouhé době stíháme. Kam jedeš na ty? Za tato jsem čím na mažoretky. A já teda potom mám v plánu sjet si do kavárny, mám svou počítač a chvilku popracovat, když Natálka bude hotová mít trénink. A za chvilku nám začínají soutěže, že na ty? Z začátku dubna je první a už se těšíme. No, já už sedím zase v autě a musím říct, že teda 15:45 je sakra málo, protože jsem se do toho zabrala a najednou se dívám, že už je 17:45 a vlastně Natálka to má do 6, takže rychle zaplatit a valím pro ňu a zítra teda už normálně pracovní den, děti do školky a já se jdu k práci, protože mám nějaké ty resty. A na poštu jsem dneska nestihla. Měli odpoledne, já jsem na to úplně zapomněla. Pro děti rychle do školky, jim se dojeli vlastně pozdě, takže na poštu skočím zítra ráno. A mělo by to být všechno. Takže valím pro Natálku. Ty chceš ven? Ty si tak hezky koupíš, máš tam hračky? Kde? Ty jo. Kde je Šimi? Ztratil se. Šimonek už čeká na Natálku. Natálka si čistí zoubky. A tady byl babička a děda. A oni vám něco dovezli. Jo. Co ti dovezli? Auto. Nevím, co to bylo za autičko. A tobě taky, že? Uměla jsi z pusu? No tak utíkej. A my s tebou? Ty jsi dostala miminko, že? A jak se jmenuje se sedačkou? Toto je Alinka, toto je... A my jsme našli řetízek, že? My jsme mysleli, že jsme ho zapomněli, ztratili v Chorvatsku, kde máš ten brilliant. A to dostal od babičky, že? Někde je schovaný. O. No a chtěla jsem vám ukázat to auto. Takový auto, který vydává takovej blbej zvuk. Ten
A nevím, jak se to vypíná. Prostě to musí přestat. No to musí přestat. Nemačkej to. To zase bude od začátku, no ty. Vy si radši vyčistit, umí tu pusu. Tak, Natálka vybrala knížku o letadelku Kaniti. Takže dobrou noc. Dobrou noc. Nalehnou, čup. Nebouchneš se o tu sedačku? Dobrou noc. Jo, dobře.